odcházíš jako obyčejný chlapec, stejně tak můžeš odejít. Ale můžeš odejít i jako ten, který pomůže najít rovnováhu tomuto světu. Zde pod druhou školu jsou předměty. S některými z nich si hrávali nebo byli oblíbenými předměty minulý Shenjiben. Tvůj úkol spočívá v hlubě. Vyber jeden z nich. Já myslím, že je to tenhle kámen. Jsem rád, že jsi se opět vrátil mezi nás. Mě hustí se s tebou opět setkat. Děkuji. Prosím ostatní, neříkej výsledek té zkoušky. Thank you.